Witamy w Nowym Mieście u Jirka Swobody, wielokrotny mistrz Czech. Teraz w trakcie oblotu wdowców. Jeden z wdowców tutaj szybciej na wlot siada, czołowy, ale wystarczy mu kilka minut, by potem w niedzielę robić bardzo dobry wynik. Jirko tutaj pokaże nam wysletki, czyli wyniki z tej niedzieli. To jest zapytanie. Czyli już tutaj... To jest ta gryma jedna, widzisz, tutaj jsem pichal, ale to jako... No to tutaj, tutaj jsem miał během... Počkej, tady, tady má 9.21, 9.23, 9.23. Já jsem se vzal brýle, jo, tady jsem měl během... Nevím, 20, během 10 minut, 21 holubů, 20 holubů, 21, no. Čili to bylo z první grimy, tak? No, no, no. Aha, a teraz druhá grima, teraz bylo Weimar. No, ale potom byla druhá grima, jo, tam to švouklo jinam, i když jsem píchal dobře, jo, tam jsem měl, počkej, to je grima 2, jo, tam jsem měl sérii, tam jsem měl první 10.27, 10.28, jo, 10.27, 10.37, tady asi jsem měl 10.36, 10.36, no, 36. Čili revelacyjně, čili po těch pierwszych lotach prowadzisz w OS. No, na pierwszym miejscu jesteś, z tego co widziałem. Przecież holubu byłem 10 minut. No, bardzo dobrze. No. I to lecisz teraz już z dowcami, totalnie lecisz. No, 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 i samiczkami, i samczykami? Tady hale. Mm. No, ale ja většinou letím na klasicky a na totální. Jako. Tam letím 20 holubů na totální vdovství. Aha. Na klasický vdovství a jinak letím na totální. Tady hlanci je hale. Tak tam jsem měl během, tam jsem dával... Kolik holubů? 78 holubů. Mm-hmm. Na to hale a během... 35. Během 5 minut jsem měl 39 holubů. O, 39 gołębi v 5 minut. No. No to rewelacyjnie. No. Tutaj dwa gołębniki. Bardzo ładnie, tutaj porządek porobiony. Ten Weimar, to jest 280 km, wie? No, tam jsem asi pichal moc dobře v oblasti taky. Jsem měl 9.28, tam měli 1800 rychlost, jako, to byly strašně rychlý závod čipky. A tam taky 10.28.